Jsem Crazy Brother a vy, pokud máte v zimě, v místnosti zimu, i přesto, že vaše radiátory topí na 100%, využijte mého triku pro zvýšení teploty v místnosti. Bude vám k tomu stačit nějaký ventilátor, který takto dáte pod radiátor a samozřejmě ho zapnete. Po nějaké chvíli se dostaví výsledek a zvedne se teplota ve vaší místnosti. Doporučuji mít ventilátor na co nejnižší hodnotě, aby vzduch, který se ohřál při průchodu přes radiátor, nebyl až příliš studený, ale tak akorát. Takže doporučuji na co nejnižší hodnotu, ale pokud chcete dosáhnout opravdu rychlého účinku, tak samozřejmě můžete zapnout i na vyšší hodnotu, ale to by váš radiátor musel hřát opravdu hodně. To je asi tak vše a díky za sledování videa.